Honzo, já tě tady moc vítám a je pro mě velká čest, že jsi přijal moje pozvání. A jak bychom začali? Dneska bych tě rád představil v trošku možná jiné pozici, protože ty máš spoustu jako rolí, že jo? Jako herec, muzikant, spisovatel, scénárista a teď nově i režisér. Takže tam já bych začal. Chystá se na nás tvoje nová pohádka. Je to tak? Je to tak. O čem bude a jak se jmenuje? Je to takový můj vlastně vysněný projekt. Jmenuje se to Princ Mamánek a je to druhá pohádka v pořadí. Já jsem napsal nejdříve první pohádku, která by taky doufám jednou měla být film. Leopolda Bombáce největší tajemství se to jmenuje. Ale protože to je mnohem výpravnější příběh, tak jsem začal vyvíjet jako producent, vlastně debutant, pohádku, která je trochu komornější a to je Princ Mamánek. No a trvalo to dlouhých 6 let, než se to stalo a už se to udělo, takže my máme natočeno. Je to pohádka o takovým rozmazaným princi, který ho hraje Ludvík Otomar, Karel 12. zrozený vznešený se jmenuje. A prostě je to klasický mamánek, takže žije s maminkou, kterou hraje Jana Naďová, Arabela. Já jsem chtěl říct, že alternativní název mohl být Arabela vrací úder. Jakože tam je... Ne, jasně, chápu, ale to byl takový malý zázrak, že Jana Naďová je v tom filmu a to, tomu se třeba ještě dostaneme. Takže z toho mám nesmírnou radost. A to je moje maminka, která prostě synáčka miluje nade vše a rozhodně se nestará, nebo rozhodně nepotřebuje, aby šel kamkoliv do světa nebo se oženil, nebo tak. To je úplně jedno, naopak si přejatě co nejde s ní. Kdežto jeho otec Martin Huba ho hraje, král Radomil, tak ten je z toho dost nervózní, že jednou po něm má být králem takovýhle rozmazaný fracek. No a rozhodne se jednat, takže ho uspí a vysadí ho v lese, kde v životě nebyl ten princ, v takových vesnických hadrech, nemá žádný peníze, nemá nic, má jenom doprovod takového přivožralého rytíře Hudrovala, který se vlastně potom má postarat o to, že má splnit otcův úkol. Mě tam zaujal, a teď doufám, čerpám teda z ČSFD, tak doufám, že jste to třeba nevyměnili na té pozici, ale Michal Novinsky na muzice. Bohužel, to se nepodařilo, protože my jsme věřili ve slovenský grant, který nedopadl, a tím pádem ta spolupráce už nedopadla. Takže jsem se vlastně ujel té hudby nakonec. Takže nakonec si to dělal sám. No, nakonec jsem to dělal já taky. Tak to mě zajímá. Vlastně já jsem se chtěl zeptat, protože já jsem, než jsem začal dělat tyhle věci, tak jsem byl skladatel filmové hudby, takže to je moje velké téma. A chtěl jsem se zeptat, jak jsi vlastně, jak jsi komunikoval se skladatelem, takže to aplikuju na tebe. Jak jsi komunikoval se skladatelem? No, to byl proces velký. Já jsem dlouho nechtěl to dělat, protože jsem věděl, že toho je strašně moc, co už dělám. Jo? Já jsem to napsal. Režíroval jsem sám sebe v hlavní roli vlastně a ještě jsem byl poprvé v životě producentem, což kdo to nezažil, neumí si vůbec představit, co to znamená. Já už si to umím představit velmi dobře, takže jsem věděl, že když si k tomu přidám ještě hudbu, tak už to je jako, ne že bych nevěřil, že bych to nezvládl, protože jsem už složil 3 hudby k filmům, ale a spoustu písní a různých jiných i scénických hudeb do divadel a tak, takže mám mnoho zkušeností se skládáním hudby, ale věděl jsem, že nevěděl jsem, jestli si můžu troufnout, co se týká kapacity, času a vůbec. No, tak nakonec jsem dal i na nějaké povzbuzování mých spolupracovníků, kteří říkali, ať do toho jdu, tak jsem do toho šel. Nelituju toho vůbec, ale to, čeho jsem se bál, se potvrdilo. Bylo to kus poctivý dřiny, bych řekl. No a se skladatelem jsem komunikoval tak, že jsem se po 15 letech vlastně vrátil ke skládání hudby. Naposledy jsem skládal před 15 lety nějaký film. A co 2 hodiny jsem propadal úplným zoufalství, že to nebudu, jako že to nezvládnu, že to nebudu umět. Takže jsem seděl u klavíru celý hodiny a dny a furt jsem hrál. A když mě nějaký motiv zaujal, tak jsem si ho buď nahrál, nebo se nějak zapsal. A pak jsem zase hrál a do toho jsem si pouštěl ten film a přemýšlel, kde ta hudba, na kterých místech by tak měla znít a na kterých naopak nemusí znít. Ne? No a neustále jsem to prosíval a prověřoval a byl to obrovský proces pro mě. Ale nakonec se ty moje klavírní dema vlastně jsem rozepsal pro orchestr celý a nahráli jsme to v Brně s Filharmonií
A to byl životní zážitek pro mě, protože to je... No to jednak věřím, a druhá, to máš teda můj obrovský respekt, protože jestli jsi to režíroval a sám jsi dělal jako hudbu, to já vím, já třeba když jsem skládal hudbu, tak já jsem pak byl třeba emočně úplně vyfluslý, já jsem do toho dával ty emoce a často jsem byl rád právě, že tam je ten režisér, který, když už řešíš tu instrumentaci a ty témata a to, jak to bude pracovat, tak neřešíš ten velký celek někdy. Jo. A je tam dobrý, když je tam ten režisér a ten ti řekne, že tady to je blbost. Jo, jo. A ty, když ho tam nemáš, nebo netrpěl si teda schizofrenii, že? To se takový nedá, glum. Ono se to nedá popsat. Já jsem navíc zjistil, že asi tady v České republice to snad skoro nikdo nezažil z filmových tvůrců, jsem tak pochopil. Venku jo, určitě to zažil Charlie Chaplin, velký vzor a famózní genius. Ono se to, nejlíp se to dá popsat tak, že člověk, když se do tohohle pustí, tak chtě nechtě to všechno v sobě nosí. To znamená, že ty pak zažíváš opravdu to, že jako člověk, který si napsal ty slova, do toho si je nějak stvárnil jako herec, do toho si to všechno představoval jako film a pak si to nějak koordinoval jako režisér, jak by to teda mělo vypadat. To znamená, že neustále obrovsky hustě komunikuješ s velkým množstvím lidí po docela dlouhý čas a pak ti nastane fáze, že celý tenhle příběh jde do střižny, kde se zase znova úplně přehněte a přeformátuje do nějakého tvaru a pak se dostaneš do fáze, kdy to máš opatřit emocema, které jsou v hudbě. Takže, a to všechno tebou protýká. Jakoby. Takže to je, takhle se to dá asi nejlíp popsat. No a to, co člověk u toho zažívá, tak to jsou obrovský kolotoče a tobogány, kdy jsi úplně na zhroucení chvílema, ale pak si říkáš, ne, to nemůžu, já nemůžu, jako teď nemůžu se položit, musím dál, jdu dál, takže jdeš dál. A do toho jsi producent, kde řešíš průsery jako producent. A to jsou průsery kolikrát, že si říkáš, že snad já už to v životě nemůžu, to nechci dělat tohleto. Podrazí tě kamarád, takže to jako nečeká, že jsi to úplně týden v šoku a doteď to zpracovávám. Vůbec jako situace, které si neumíš představit, tě potkávají docela běžně, každý druhý den. No a ty tím vším procházíš. A tak to je. No to je to fakt jako hluboký respekt, protože ty jsi dělal v práci za 3-4 lidi, kteří běžně, když to dělají, tak jsou z toho na konci filmu úplně jako vyšťavení a často jsou zralí jako, že odjedu na pár dní do Bohnic. No. Takže ty jsi to měl kondenzované. V pěti verzi. No. Všechno v pořádku, pořád jako dobrý, myslí dobrý to, všechno dobrý, a tak. Dobrý, jo. Myslím, že dobrý. Jo, jo. Jede to dál. Jedu dál. No a teda v téhle fázi je ten film natočený a vy byste teďka potřebovali, pokud se nepletu, trošku ho dokončit. Je jo, to tak? Jo, přesně tak, přesně tak. Ono, jak je ten film prostě drahá záležitost, dělá to strašně moc lidí, trvá to docela no, už rok vlastně a to nemluvím o přípravných pracech a tak. Tak je to prostě drahá věc. Takže jsme se rozhodli, že uděláme hit kampaň. Nehledáme moc peněz, si myslím. Není to moc. Kolem nějakých 400 tisíc nám ještě chybí jakoby do postprodukční fáze. A zároveň si říkám, protože já znám hit kampaně různý, ale říkal jsem si, že tohleto bychom mohli pojmout mi trošku jinak. To znamená, že já jsem se rozhodl, že ty artefakty z toho filmu, které pro mě jsou nesmírně cenné, tak budu doufat a věřit, že jako fanoušek filmovej vím, co to je, že to tak uvidí i někdo další. Takže my vlastně budeme prodávat ty věci z toho filmu. Aha. To znamená rekvizity, i kostým toho hlavního hrdiny, toho prince. Je to teda jenom čepice, takový klobouček. Ne moc pěkný, do společnosti se moc nehodí, ale zas má tu historickou hodnotu toho, že se v tom filmu objevil. A jenom technická, ten princ jako měl nějaký kostým i nadále. Měl nebyl kostým, to jeho jediný jako kostým. Jako on měl samozřejmě krásný kostým na tom zámku, kde žil, tak tam je v plným lesku, ale pak se probere v lese a tam má hadry, doslova hadry. A ty už skoro nedržej na těle, takže v takovým stavu on prožije většinu toho filmu. A součástí těch hadrů je i takový volisalej, já ho tady i mám. No tak. Já jsem ho vzal. Takovýhle klobouček, no. Víš, jako je čistý, vypraný samozřejmě, ale samozřejmě spatinovaný, aby to... Můžu? Určitě, určitě. Jo, kdyby další pohádka, co? Nějaký žebrák tam někde u hostince? No tak no, to je takže, vynikající. Takže i takovýhle artefakty z toho filmu. Máme tam třeba 3 zuby z draka. Mám to tady všechno v té tašce. No tak klidně pojď.
Jo, pojď nevadí, to vyndat, uděláme takový... Uděláme takovou výstavku malou. Tohle jsou třeba takový tři zuby z draka, které jsou teda jako rekvizita samozřejmě, že to nejsou pravý zuby, ale moc mě potěšilo, že ten pan rekvizitář je udělal přesně podle mýho obrázku, podle ilustrace z té knížky. Aha. Což mě úplně dostal, protože já jsem tam fakt nakreslil, takhle tohle jsem si prostě nakreslil a on to vyrobil. Takže já mám nejen obrázek, ale pak podle toho obrázku i ty reální zuby. Tak to třeba nosí na sobě Bolek Polívka. Jako tohle hlubas. Bolek Polívka měl. No, no, no. Tady udělám. A když si to objednáte nyní, dostanete náhrdelník zdarma. To ne úplně, ale to znamená, že jsou to opravdu jedineční kusy, které už nemají kopie. A já jsem si říkal, než je mít doma ve vitrínce, tak radši tím podpořím výrobu toho filmu a vznik toho filmu. Takže to všechno je k dispozici pro někoho, kdo je sběratel a chce mít něco, co vlastně už nemá opakovatelnost. Toto je třeba citrín, ten taky hraje v té pohádce, to je taky rekvizita. A tu nosí Vladimír Javorský jako Bořek Vávra, jedna z postav toho filmu. A to je pravý citrín, pravý kámen citrín. Není to teda zlatý to okolo, to ne, ale... To je ale. Takže takovýhle věci. Nebo tady mám třeba i scénář, který se mnou prošel celý to natáčení, který podepsali všichni herci. Takže je to takové jako... Takže tohle si tam držel? Jo, toto jsem držel, podle toho jsem to všecko točil, učil se z toho ten text a tak. No, tak i takové věci, takže... Tak to je třeba... Ale jako jo, jako víš co, představ si, že bys měl třeba scénář Spielberga, se kterým točil Jurský park. Hezky, to teď, jako může být hodně. To se mi líbí. Jo, trefil jsem to. Děkuju. Samozřejmě, přesně tak. Je to úplně ta sama, že jo, úplně ta sama hodnota v podstatě. To je. Ne, ale tak to se mi líbí, to je super. To je, jako, že to není jenom takové nic, přispějte na dobrou právě, věc. Právě, tak já ještě mám tady, ještě mám něco. No jasně, no. Tady je třeba storyboard můj, který jsem si kreslil. Ten jsem si taky říkal, mohl bych si ho samozřejmě nechat na památku, ale říkal jsem si, ne, podpoříme výrobu, dodělání filmu a tak. A někdo třeba, kdo bude chtít, no prostě storyboard, tam jsou moje kresbičky, jak ty záběry budou vypadat. A dělal jsem to poměrně pečlivě, protože jsem se dost bál před natáčením, abych to... Je to kreslené tvojí rukou? Mojí rukou, všechno. Kterou, levou nebo pravou? Levou. Jo. Protože ty jsi v rámci přípravy na role Karla Čapka, že jo, učil psát i pravou rukou. To je hezký, že jsi spustil nějaký ty rozhovory, to mě moc těší. Ale je to tak? Já se snažím většinou připravit na toho člověka. Je to lepší třeba, když... Je to lepší, musím ti říct, že je to lepší. Oba dva. Divil by ses, kolik moderátorů třeba... Fakt? Hele, jako možná ani nedivil, já... Koukám, a teď já se nechci rouhat, že bych byl nějaký, jako to nejsem, ale někdy koukám, co jako za typy má dneska podcasty a na jakém levelu jako je ten rozhovor. Jako někdy je to skoro až jako, že by se tě ptali, jak se jmenuješ. Jako, že tam přijdeš a... Bývám. Neví, já teda tam nechodím většinou tady do těchto typů, ale tak jsem rád, že ty seš snažím se. Takže storyboard nakreslený levou rukou. Storyboard nakreslený levou rukou. A poslední věc, a to je taky velmi zajímavá věc. No předposlední vlastně. Toto je kniha takzvané skriptky. Mm-hmm. To má dva svazky, jo. Toto je jenom jeden z nich. Obraz 1 až 61 a pak je obraz 62 až 103, tuším. Mm-hmm. A tam to je prostě fantastická záležitost, protože tam jsou, takhle ukážu, jo? Tam jsou různé fotky herců v takových těch situacích, kdy je potřeba takzvaná návaznost. To znamená, že jak mu sedí čepice, jak má na hlavě korunu, v který ruce držel pivo a tak dál. Takže je to vlastně taková obrázková knížka spolu s poznámkama o tom, co všechno ke skriptu patří. Takže to je úplný unikát, jediný výtisk na země kouli. To má jako i hodnotu jakože pracovní. Jako, že když někdo hodnotu. Chce být filmař, tak to k tomu se jen tak nedostaneš těmhle věcem. To si myslím, protože já jsem se nesetkal s tím, že by to některý projekt takhle rozprodával. A já mám z toho, jako, mě to nejenom, že netrápí, že ty věci půjdou do světa, já naopak si přeju, aby přišli k lidem, kteří to ocení. Jo? Protože je to pěkný, když někdo, zase přemýšlím, jako kdybych byl já sám, je to prostě pěkný, když někdo má chuť podpořit nějaký projekt a ještě k tomu dostane něco, co fakt nemá historickou hodnotu. No. A
ta pecka ještě, co tam schováváš? Ta poslední pecka, tak to je rekvizita opět. A to je dopis krále, kterým on vyšle toho svého syna na tu cestu. Jo? I s pečetí. I s pečetí, přesně tak. Takže to je rekvizita, kterou vyrobil zase pan rekvizitář. A tento dopis zahrál ve filmu. To je ten, který jsem já držel, když jsem ho si četl, co mi posílá tatínek, kde se právě píše, že asi, no, nebudu to prozrazovat, protože to je zase součástí toho příběhu, tak ať se těšíte na ten film. No tak to je vynikající, takže přátelé, můžete to podpořit. Vlastně to není ani podpora, je to investice. Jak jsme říkali, já si myslím, Spielberg, že to je Spielberg, prostě Jurský park, nebo je to jako kdybyste měli originál Johna Williamse od Star Wars jako první. Hezky, děkuji, že jo? Fantastický. No. Tak něco podobného. Pak se vyrovnáme. Mě by zajímalo, jak ty vnímáš mamánky jako obecně? Princ mamánek, že jo? Ti lidé existují reálně a chodí mezi námi. Často. Vnímáš to nějak, nebo bylo ti to inspirací pro ten film? Jo, určitě, samozřejmě, že jo, ale zároveň já to vnímám teda tak, úplně jednoduše. Já si myslím, že každý si tou fází procházíme, je úplně přirozená. Jenom je pravda, že někomu to trvá o trošku díl a někomu o dost díl. Takže to, tam vidím jediný rozdíl, jinak si myslím, že to je zcela přirozená věc, která, nebo je taková iniciace vnitřní, kdy dospějeme v muže nebo v ženu. A to je určitě tématem té pohádky, ale kromě toho, že to se to týká matky, jako matka, syn, tak se tam určitě, tak je tam určitě velmi silný i vztah otce a syna. A to v té pohádce je taky. Takže pro mě to je o dospění, ten celý příběh. O tom, jak dospět. Do kdy si myslíš, že je to třeba divné, že chlap bydlí u matky? Kdy jsi, jako je, se zeptal, jako kdyby jsi to zažíval ty? Ne, já ne, opatrně, ale mám, teď to řekne, mám kámoše a to bude znít, jako, že jsem to já, ale ne, ale mám kámoše a já vlastně nemůžu zabíhat do detailu, protože by to hned věděl, ale třeba vím, že, nebo takhle, ta jeho máma je hodně blízko a fakticky ten problém je z toho pro tu ženu, která s ním žije, protože najednou ona, ta máma, ti zasahuje do těch vašich věcí. To věřím. A pro ní to nemusí být úplně jako příjemné, zvlášť když třeba ten chlap se nebojí trošku postavit té mámě. Mm-hmm. Tak tam jenom, jestli máš nějaký odhad, dokdy je to tolerovatelné. A jako jestli třeba v 50 je to už trošku... No tak samozřejmě, jako čím starší ten chlapec je, tak tím je to, jak to říct, no, bizarnější, nebo já nevím, jaký slovo by tam patřilo. Tomu princovi, co ho hraju já, je 39 let. Což on je něco mladší než já reálně. A to už si myslím, že je dost. Jako možná bych řekl, že tam už jako... hodně zahranou. Tam už to jako je. Ale mě by zajímalo vlastně, jak složitý je přerod z herce na režiséra. A konkrétně mě zajímá, jaký ty jsi typ režiséra. Protože já mám, začínám mít pocit, že jsi trošku masochista, protože ty si to jako všechno komplikuješ tím jako režie, produkce, hudba. Teď hraješ a zároveň si to režíruješ. Jo, jednak, jak jsi tohle zvládáš? Já jsem prostě tvůrce, já miluji tvoření. Já úplně miluji tvoření čehokoliv v podstatě. Proto já se taky pouštím do všech těch různých disciplín, protože mě vždycky baví nesmírně objevovat to, učit se to, pozorovat a zkoumat ty největší mistry v tom oboru, který v tom oboru byli a jsou. A to je nesmírně inspirativní a obohacující, velmi obohacující. Ten vnitřní prostor a vnitřní svět člověka se tím neskutečně vyživuje. Aspoň tak to zažívám já. Takže pro mě to není, že bych byl masochista, pro mě to je prostě láska k tvorbě, nesmírná láska k tvorbě. A to, jak se člověk stane režisérem, no, je pravda, že to, já jsem si to přál, proto se to stalo, taky jsem tvrdě makal, aby se ten projekt nějak realizoval a nebyl jsem sám, spoustu dalších tvrdě makalo na tom, aby se to stalo. A je pravda, že to jediný jsem si já přál režírovat film. To, že jsem se k tomu stal ještě producentem, to byla znouze spíš ctnost, bych řekl, nebo to bylo čistě znouze, protože já jsem poctivě obcházel asi rok všechny nebo vše možný producenty český tady u nás. A buď ty lidi neměli čas, anebo měli jiný projekty, anebo je to nezaujalo. A nebo jsem já cítil, že to není ono, že by to bylo takový, jako,
že bych to tomu projektu nepřál. Takže jsem se do toho pustil sám. Nesmírně jsem se naučil obrovské množství věcí. Úplně mě to proměnilo život jako herci. A úplně jinak se teď dívám na herce a na ten svět herců. Tím pádem i svůj. Ale bylo to jako přínosný, no, abych se dostal k tomu režírování. Tak, a díky tomu, teda, že jsem tohle všechno prošel, tak jsem si mohl vyzkoušet režírování. Dostal jsem tu důvěru, což taky trvalo. A myslím, že jsem byl nesmírně, a jsem, doufám a budu, že si se mi to ještě někdy poštěstí, nesmírně poctivý režisér, protože je třeba vidět i na tom storyboardu. Já jsem to bral tak, že když už jsem tu důvěru dostal, tak já to prostě nemůžu jako pokazit nebo jako jen tak si to odfláknout. A taky nevím, jestli někdy ještě budu točit film, takže já jsem to úplně poctivě vošlapal do posledního políčka filmu, představy, věty, scénář neustále se pro mě jako dlachnil, tak jako aby tak takový já jsem režisér. A co se týká pak režírování herců, tak tam je to snadný, protože jak jsem herec, tak já vím, co herec rozhodně nepotřebuje. Nepotřebuje tlak. Ten si myslím, že každý herec vlastně nesnáší, i když možná má někdy pocit, že ho motivuje. Nepotřebuje žádný stres to na place. Nepotřebuje zvyšovat hlas, nepotřebuje buzerovat, ponižovat. Nic z toho nejen, že nepotřebuje, ale vyloženě to škodí tý jeho práci. Takže já si myslím, že jsem nesmírně citlivý k tomu, co herec potřebuje, aby se cítil dobře před tou kamerou. Protože to je to, co každý herec potřebuje, aby vůbec řekl správně text, soustředil se a dostal tam tak citlivý emoce, jako jsou jakýkoliv emoce, který člověk má předstírat, že je zažívá úplně sám a přitom je kolem něj 40 lidí. Takže tak nějak jsem k tomu přistupoval. No. Mm-hmm. Čistě intuitivně a hodně jsem se řídil pocitem, srdcem. Ta pohádka je komická, že? Jak děláš humor? Takovou otevřenou otázkou. Jasně, no, že to je to složité. Ano, to se teprve ukáže. Já jsem člověk, který miluju. Já miluju humor a miluju se smát. Takže já doufám a věřím, že to je směšný a vtipný, ta pohádka. A zároveň humor je tak individuální záležitost. Něco jak parfém třeba, nebo jak šperk, nebo já nevím, něco jak móda. Je to možná ještě víc. Je to tak neuniverzální a přitom by člověk řekl, že už by to mohlo být nějak univerzální, protože se ty věci, co jsou vtipné, se většinou často opakují. My se smějeme stejným věcem po staletí třeba i. Ale přesto mám pocit, že to je nesmírně individuální záležitost. Takže napsat něco tak, aby se tomu smálo co nejvíce lidí, to je skutečně výzva. A člověk do poslední chvíle neví, jak to bude fungovat, protože to zjistí až teprve, když tam sedí 200 lidí a kouká se na ten film, buď se smějou nebo ne. No na to jsem chtěl právě navázat tou otázkou. Ty jako režisér, jako podle čeho ty se rozhodneš, když to jedou, že tohle je ten, tohle je to správné, podle, je to prostě najednou je to vtipné. Jenom podle svého pocitu, nic jiného nemám, čím se můžu řídit. Takže jenom to, jestli buď mě to baví, nebo mě to nebaví, buď tomu věřím, nebo nevěřím, to je poučka Miloše Formana, no. Taky jeden z mistrů, od něhož se učím, tak buď tomu věřím, nebo ne, co to se týká té herecké akce, a co se týká humoru, no tak buď mi to přijde vtipný, nebo ne. Mm-hmm. Ale je pravda, že jsem jeden, případně jsme třeba 4 nebo 5 za tou kamerou, jo? Kdo se třeba, a já to pozoruju, samozřejmě vnímám, pobavilo, nepobavilo, ale člověk, jak je v tom ponořený, tak chtě nechtě ztratí trochu nadhled nebo ztratí souvislosti v tom, jak to skutečně bude fungovat, až to bude. No a to je to dobrodružství, takže ty teprve my zjistíme, jak si lidi v tom kině se zasmějou nebo ne. Já doufám, že jo, protože já se směju, mě to baví. A když se řídím podle sebe, tak já prostě se, mně ta pohádka přijde nesmírně vtipná, ale nesmírně. Mně přijde tak vtipná, že si myslím, že je potřeba vidět víckrát, aby člověk, že někdy se člověk začne smát a, jasně, a neslyšíš ztratí to, ty další fóry. Tak až tak vtipná mi přijde. A zároveň potom, kromě toho, že je vtipná, a to byl záměr, tak potom dostane určitou hloubku a přesah, kterou já v pohádkách často nevidím.
ale přál jsem si takovou natočit, aby to byla pohádka, nad kterou člověk přemýšlí, když jde z kina, aby to bylo něco, co se ho hluboce dotkne. Aby měl i chuť o tom diskutovat, debatovat, což už se děje teď. Už teď ten film ještě vidělo teprve pár lidí, ale strašně se o něm už debatuje. Fakt? Jo, fakt. No tak to vypadá, že se to podařilo. Já doufám, jako zatím se vypadá. Hele, a máš třeba v tom humoru nějaké hranice? Teď asi nemyslím úplně v pohádce, ale jako obecně. Není to tak, že bych měl nějaký hranice, co týká vytvoření vtipu, ale je pravda, že jsou věci, které mi přijdou vtipný a pak jsou věci, které mě zas tak nepobaví, což neznamená, že nepobaví někoho jiného. Mm-hmm. Já se domnívám, že humor se skládá podle toho, jak je člověk poskládaný uvnitř, podle toho, jak vnímá svět a je to prostě součást života jako dýchání třeba nebo jako jídlo. A to nesmírná čisté výživě. Je mu vše čisté. Tak za filozofa, úplně nevím, kde se to ve mně vzalo. Ale já bych ještě odskočil od té režie, protože ty jsi tam říkal, že chceš, aby o tom filmu lidi přemýšleli, anebo nějak je to jako i zasáhlo třeba to. A já když si vezmu tvůj příběh lásky, tak mě tam zaujal třeba, jak pracuješ s tím divákem lomeno čtenářem tady v tom případě. Ty jsi četl? Že ano, ale ještě jsem to nedočet. Děkuji, že jsi upřímný. Mě těší. To, ale a mě tam zaujalo, jak ty očekáváš, jako že si přečteš takovou pohodovou knížku a hned na začátku ho sesekneš toho čtenáře, že tam vlastně umře ta žena, že tím to vlastně začne. Jako rodinné takové knihy. A já bych to posunul dál. Vlastně tu knížku, pokud se nepletu, si nenapsal úplně ty. Tu částečně napsala Ayahuasca. Ayahuasca. Není to úplně, jak říkáš, protože je pravda, že to vznikalo, když jsem byl v Peru a zažíval rituály s ayahuaskou, to má popíjel tu liánu, která mění vědomí. A je to spirituální cesta do sebe sama, zároveň setkání s tou liánou. Nesmírně zajímavý, doporučoval bych to všem, i když je to proces poměrně očistnej, bych řekl. Ale nebylo to tak, že bych, což bych si i přál, mě by to vůbec nevadilo, že by ta liána mi najednou nadiktovala příběh a já jenom zapsal. Úplně perfektní, ale to se úplně nestalo, takže... Já jsem to nadsadil samozřejmě. Jo, ale bylo to jako kdyby v tom období, takže ano. Je pravda, že jsem se propíjel tady tou liánou, zažíval jsem nějaký ty vhledy a věmy a spirituální setkávání se sebou a vůbec s kdo ví čím. A do toho jsem začal průběžně do mobilu zapisovat příběh, který mě nějak napadal po cestě. Takže nevylučuju, že třeba nějaký zbytky ayahuasky psali se mnou, ale takhle to bylo. No. A to já mám takovou trilogii v podstatě pohádkových příběhů a to je příběh lásky Největší tajemství Leopolda Bumbáce a Princ Mamánek, kde všude v každém tom příběhu vystupuje smrt. A pro mě to je něco, co mě provází celý život, ale nejenom mě. Já věřím tomu, že každýho z nás, protože to je naše cesta dál skrz bránu smrti. A mně se líbí, a já to jako sám jako divák mám rád, že prostě sleduju něco, co se mě dotýká i někde hlouběji, než jenom na povrchu v nějaký zábavě. Ale líbí se mi, já to prostě beru jako výživu, jako jídlo. Filmy beru jako jídlo, já miluju filmy. A různý filmy jsou různý jídlo. Jo? Ty jsi expert na chili, takže nebudeš se rozumět. Já to takže... si nesnáším do chili, ale stále si nesnáším. A děláš to? Tak, ano, to je takový protiúkol. Já rád sám sebe jako trestám. Tak ty jsi masochista. Trošičku asi jo. Každopádně teda tyhle ty tři příběhy, tak v nich všech vystupuje smrt a právě příběh lásky je taky jeden z těch příběhů. Ale abych neodradil čtenáře, tak on ten příběh dopadne opět dobře. Já jsem se chtěl zeptat, jestli to bys měl. On dopadne moc dobře, já myslím, že opravdu... Ale neříkej to možná. Hezky, ne, nebudu to já říkat. Já si to opravdu dopadne, dočtu totiž, ale... No, já nerad píšu příběhy, které nedopadají dobře, mně se líbí happy ale, endy. A já, když půjdeme teďka do takového závažnějšího tématu, ale jak třeba vnímáš náš západní pohled právě, nebo jak vnímáme smrt, protože třeba ty domorodé kmeny, nebo v Mexiku,
To je jako oslava, že jo? Jako svátky mrtvých a tak dále. A my jsme to tady tak jako vyčlenili z těch našich životů. Že ty jako staré lidi dáváme na ty LDNky a vlastně tu smrt jako, mně to tak přijde. Západní společnost se tu smrt snaží tak jako odstranit ze svého života a předstírat, že neexistuje. Vnímáš to třeba tak, nebo jak to máš ty tady tohle? Já nerad rozděluju něco, že něco nějak je u nás a něco je jinde. Já to beru tak, že každý v tom svém životě, a dneska obzvlášť, máme možnosti čerpat úplně vlastně odkudkoliv. My už, kromě teda vatikánských trezorů, které jsou furt zavřený, ale tak doufám, že... Já jsem tam chtěl jednou zrát se podívat a nedopadlo to dobře. Doufám, že to přijde taky, že ty klíče už... A myslím, že se nám všem... Takhle... To myslím, že si řekneme, že je to všechno úplně. Tak on nebyl panic. Ne. Takže... On nebyl on. Jo, to takhle. Takže beru to tak, že je to velmi individuální, si myslím. Velmi, velmi individuální. A zároveň je to téma, nad kterým nemůžeme nepřemýšlet, nemůžeme ho vytěsnit. Je tady stále s náma. A to je smrt, konec života. Přechod někam dál. Já se dívám na smrt jako na cyklus. Já se dívám na smrt jako na druhou část života. Život tady je den a smrt, to, co je po smrti, je noc. A pak přijde zase den, pak přijde zase noc. Takhle se na to dívám já. A to pro mě proměňuje to, co... No, abych se to nezamotal. Každopádně nevnímám to nějak jako... generačně nebo já teda lokálně, jak říkáš, že bychom u nás to měli nějak. Já si myslím, že to má opravdu, že jsme velmi individuální jako jedinci. Uh-huh. A když se ještě vrátím tady od té smrti, o ten krok zpátky, já vím, že už jsi o tom v pár rozhovorech mluvil, ale to je ta ayahuasca. A já se na to chystám, ale vím, že k tomu musím dozrát jako v životě, protože věřím, že to ti zpřeháže spoustu jako vnímání a tak dále. A možná se pletu. Proto by mě zajímalo, co to udělalo s tebou třeba. Protože jsou lidi, kterým vím, že to změnilo život. Jakože tam viděli něco a říkali, já už se nemůžu vrátit k tomu, jak jsem žil a co jsem dělal. Jo, určitě. Já si myslím, že ti to změní život. Minimálně ti to opravdu nějakým způsobem otevře vědomí. To znamená, že tvoje vědomí zažije úplně nový pohledy. A ty pohledy jsou velmi tak individuální. Každý tu cestu má jinou s tou liánou, protože je to setkání nějakého člověka s nějakou inteligencí té rostliny, která je nesmírná, obrovská, mnohem větší než lidská. Tak to vidím já, ale my si furt nějak myslíme, že jsme jediní, kdo mluví. Kdo mluví a kdo si rozumí. Já se domnívám, že my jsme jediní, kdo nepoužíváme telepatii a proto jsme se dostali do těch průserů, kde se zrovna nacházíme. Ale jinak všichni ostatní, včetně rostlin a zvířat, běžně používají telepatii a tak komunikujou. No a furt se jenom dívají, jako čekají, kdy se připojíme. To se jako na to dívám takhle. A takže i toto je pro mě, to setkání s tou rostlinou je na této úrovni. Ty vlastně dostáváš obrazy, dostáváš pocity, dostáváš vize, můžeš mít až... jako až i halucinace jako nějaký, ale není to ničím psychedelický, nebo není to droga, není to rozhodně droga, takže ty nejsi na nějakém tripu, seš opravdu, setkáváš se s něčím, co zažívá tebe a ty zažíváš to. Takže, a to ti změní určitě vědomí, to ti změní a může i život, protože je to novej zážitek v životě, který si do té doby neměl. Je to jako kdyby teď vešli mimozemštění, tak by nám to všem změnilo život. Tak něco takového, tak k tomuhle bych to asi připodobnil. Ale kdyby vešli a normálně se s náma začít povídat, tak je to vlastně dobrá změna. Počkej, vešli ty, jen nevidíš, to jsem jediný tady, jak tady sedí teďka. Tak ty možná už nepotřebuješ. Jo, já jsem si tam trošku uletěl. A ještě u toho se zdržím. Tam je jedna věc, kterou skoro všichni se shodují na tom, že tam viděli nnějaké jako bytosti, co s nima mluvili nebo cítili. Nevím, to co taky... znamená, když říkáš všichni. Nebo jako co, takhle, ano. Co, četl, co jsem četl, ty zkušenosti, jo, tak jo. Z těch, co jsem já četl, tak všichni z nich říkali, že měli, že s nima někdo komunikoval, jako jo, mluvil rozumím, a tak dále. No to nevím, kolik jsi jich četl, co? 20 nebo? No tak nějak. Tak nějak 20 zkušeností nějakých různých od různých 20. Takže to nejsou všichni.
To je hezké, jak si to doptáš a mě vlastně takhle namazneš na chleba, máš pravdu, děkuji. Já jdu domů. A já neměl bytosti, já měl... ono se to těžko popisuje. Já jsem to popsal do svojí knížky Snílek, tam jsem nějakou takovou jako kdyby reportáž o tom se snažil zachytit. Je to... Mně z toho nejvíc zůstalo to setkání s tou bytostí, která fakt má svou entitu, inteligenci, která pro mě není vůbec zemská, pro mě je mimozemská. To znamená, že třeba ta liána je pro mě mimozemský život, který tady nějak existuje. Ale já se na to už dívám tak, že pro mě mimozemský život je úplně všechno, co tady existuje na té planetě. Podobně jako se dívám na to tak, že my jediní jsme zakrněli v telepatii a nejsme schopni rozumět ptákům. A předpokládám, že oni nám jo. A když jsme u toho mimozemského života, já jsem si tady připravil takovou věc, než se vrátíme ještě na závěr k tomu filmu. A to je pro mě jedno takové, tvůj mimozemský zážitek, si myslím. Nebo pro mě to byl hodně mimozemský zážitek. Já jsem si to tady přepsal, a jak jsou takové ty, když rekonstruuješ místo činu. Tak já jsem si jenom si říkal, jestli bychom si to v rychlosti zrekonstruovali, kdybys nebyl proti. Dobře. Tak já bych začal, ono to bylo zhruba Jan Budař, prosím, můžete se na mě dívat? Dobrý, pokračujem. Vy jste hrozil, že se budete hodně hýbat. Mohl byste se začít hýbat, prosím? Jste se na to nastudoval. Ano. Jsi to přepsal. Stále se nehýbáte. Jestli se nikdo nechytá, tak se chytne. Jo, schystáte se sundat tu čepici, to přeto. Pane Budaři, když jste přišel do maskérny a tam jsme se potkali, tak jste řekl, já jsem opravdu nesmělý a já to nehraju. Jak vám můžeme věřit? Nechceš na to odpovědět nějak? No tak ty narážíš na ten, teď už vlastně skoro bych řekl, legendární rozhovor, jak jsem pochopil, že spousta to lidí se to ptá. Pro mě to bylo ten mimozemský takový zážitek mimozemský, celkem. S paní Tachecí. To bylo něco neskutečného, tak já jsem jí, když mi volali a zvali mě do pořadu, tak protože jsem znal trošku její reputaci, tak jsem se ještě ujišťoval u té paní produkční, že rád přijdu, ale jenom se chci ujistit, že paní Tachecí mě má ráda jako člověka, jako tvůrce, že to bude příjemný rozhovor. Jestli to tak je, jo? Že nemám vůbec potřebu se konfrontovat a nějak jako vymezovat a trochu dohadovat, že mi to vůbec nebaví. Paní produkční mě ujistila, že ano, že mě má moc ráda. Je faninka. Tak s tím jsem do toho šel. No a pak nastala totální sprcha v podobě 7-minutového rozhovoru, který se vlastně zachoval. Bez, v podstatě bez střihu. Já vím, že už si o tom mluvil, ale tohle prostě já jsem nemohl vynechat, protože přátelé, kdo jste to neviděli ještě, jestli jste takový v Česku, pusťte si to u paní Tachecí. Já to jenom uzavřu její krásným takovým... To dneška mě mrzí, že jsem tam neříkal něco víc zajímavějšího, co by... Protože to ale... se samovolně virálně šíří, takže... No, ano, ale ty jsi byl, ty jsi, jak jsi zůstal sám sebou, tak si odzbrojil, že jsi nebránil, prostě ona se ze sebe udělala toho mimozemšťana. Já jenom, co řekla na závěr, to shrnuje krásný rozhovor. Vy jste takový celý zvláštní, víte. Prosím vás, co víte? Vlastně, a poslední věty, ty jsou nejlepší. Teďkom, to je takové to přátelské, evidentně to je faninka, teďkom jste svým plácáním vyplýtval zbytek času. Prosím vás, už mlčte. Ano? Takže to byl to velice byla, přátelský. Ano, jedna z největších faninek, kterou jsem kdy potkal. Fantastická. Byla dobře naladěná už perfect, od začátku. Připravená, to je z toho ano, vidět. Ano, to... to je ten případ, jak jsme si říkali. No tak, super. Honzo, máme to. Princ Mamánek... Já jsem chtěl říct, kdy půjde do kin, ale to vlastně teď záleží na tom, jak dopadne hit. Tak já se budu těšit a vy, co chcete, tak tady máte. Je to na úrovni prostě Schindlerův Seznam, Jurský park, Hvězdné války. Díky. Díky.